Od minulého týdne vystavuje Slovácké muzeum ve své hlavní budově ve Smetanových sadech desítky psacích strojů. Ty pocházejí především ze sbírky soukromého sběratele. Několik exponátů ale vlastní i depozitář muzea. I když by si člověk pomyslel, že takový psací stroj je věc dost všední, najdou se i mezi nimi kousky hodné obdivu. Jednak jsme se pokusili udělat přehlídku evropských i amerických značek psacích strojů a pak samozřejmě také vystavit některé méně známé psací stroje. Dnes už málo kdo ví, že kdysi dávno psací stroje začínaly v podobě takzvaných ukazovátkových psacích strojů. To znamená, že tam nebyla klávesnice, ale pouze ukazovátko, kterým jste na stupnici navolila buď písmeno nebo číslovku a stiskem klávesy se dotyčný znak vytiskl. Stejnou zajímavostí jsou takzvané ručičkové psací stroje, kde výběr klávesy obstarávala zase ručička. První verze psacích strojů s klávesnicí se také dosti lišily od těch, co se používaly ještě donedávna. Jejich klávesnice byla totiž jen trojřadá. Pak už následovaly stroje typické kancelářské, nejprve s třířadou a posléze čtyřřadou, která zvítězila. Symbolem pro takovéto stroje je firma Remington a na ní potom navázala značka Underwood, obě dvě značky americké. Kromě kancelářských psacích strojů pak další zajímavostí jsou přenosné psací stroje, které už v době první republiky byly využívány, avšak podle tehdejší reklamy nebyly příliš vhodné pro běžnou kancelářskou práci. Na výstavě je ale k vidění i unikátní Pichtův psací stroj, který byl na samém konci 19. století sestrojen pro nevidomé, píše totiž v Brailově písmu. Výstava opisuje časový úsek přibližně od konce 19. století až po známé stroje značky Konzul, které sloužily v našich kancelářích ještě v 70. letech. Mnoho mužů určitě bude zajímat ta technická stránka věci. A já osobně jako žena oceňuji na nich právě ten design, tu krásu, protože oni jsou skutečně sličné. A když se podíváme třeba i na ty přenosné psací stroje, vyráběné v polovině minulého století, ty mají tak nadčasový design, že by se hodili i do dnešní pracovny, nemůžu říct kanceláře, tam už máme ty komputery a další moderní techniku.